Divadlo Pohádek uvádí Pohádky do ouška. Karel Jaromír Erben O hloupém vlkovi. Čte Rostislav Trtík. Jednou zdálo se jednomu vlkovi, že dostane dobrou svačinu. A to se mu taky vyplnilo. Vstal ze svého brlohu, šel nějakou stezkou a našel sádlo. I podíval se na ně a řekl k sobě sám. Vždycky říkají, že sny jsou vítr. A přece se mi jednou sen vyplnil. Polovic toho sádla snědl a druhou polovici si schoval. Potom šel dál a přišel k nějaké kaluži. Tu chodila kobyla se hříbětem. A vlký řekl. Já ti to hříbě sním. Kobyla nebyla hloupá a řekla vlkovi. Tehdy jen brzyčko, neb se mi velmi zle vede. To hříbě mě kouše, sedlák mě zapřahá a mám mnoho nesnází. A k tomu ke všemu jsem ještě kulhavá. Ale kdybys byl tak dobrý a chtěl mi to z nohy vytáhnout, tu ze mě to bolí. Vlk byl ochoten. Kobyla pozdvihla zadní nohu a vlk prohlížel, co jí má vytáhnout. V tom ho kobyla uhodila tak, že se vlčák převalil a chvilku zůstal ležet. A když se zas sebral, byla kobyla se hříbětem ta tam. Potom šel ten vlk dále a našel svini s malými prasátky. I řekl jí, já ti ta všecká prasátka sním. Ale svině byla schytralá i řekla mu, tomu jsem velmi ráda. Protože mě tuze hryzají a já mám špatné žrádlo. Ale že ta prasátka ještě nejsou pokřtěna, musíme je napřed pokřtít. Vlk byl k tomu ochoten a šel z prasátky do řeky. A bylo to nedaleko mlýna. Prasátka tak tuze kvičela, až i mlynářští psi ten kvikot uslyšeli a přiběhli k řece. Tu svině nabyla smělosti a vlkovi poslední prasátko v řece vyrvala a vlka samého dále do vody vstrčila. Zmáchán vylezl z řeky ven a tu se naň shrnuli ti mlynářští psi a tak ho pokousali, že z něho hadry visely. Přece však jim vyvázl živý a šel dál i přišel na vysokou horu. Tu běhali kozy a on jim řekl, kozy, já vás všecky sním. A kozy mu řekli. Udělej, co chceš, ale my se musíme před smrtí trochu pomodlit. Tehdy jen brzy, řekl vlk a začal se s nimi modlit růženec. Au, au, au. V tom uslyšel ho pes ovčácký, přiběhl na něj a co mlynářští psi neudělali, dodělal. Takže vlkovi na celém těle nezůstalo ani zdravého místečka a ledva s životem vyvázl. Tu sobě nějakou chvíli poležel a potom vstal a sedl si na ohon. A v tom mu zavál dobrý vítr. I sebral se, šel dál a našel starého berana, pásl se sám. Tehdy řekl jemu vlk. Berane, já tě sním. A beran mu odpověděl. Udělej, co chceš, však jsem už starý dost, ale což ti pomůže na mě zuby sobě kazit? Víš co, jdi tamhle dolů a otevři hubu a já ti do ní vskočím. Vlk byl tak hloupý, slezl z hůry a postavil se dole s otevřenou hubou. Beran se z hůry hodně rozběhl a vlka tak uhodil, že ten se překotil a napolo mrtvý padl. A beran šel svou cestou. Po dlouhém, dlouhém čase vlk se zase vzpamatoval a vlekl se dál. Vrávoraje sem, tam, vpravo, vlevo, napřed, nazad, jak opilý. Tak se připlazil až k nějakému velkému dubu. A pod ním si tu sedl i řekl sobě sám. Jak mi se tak hloupě vedlo. Pravda, že se mi zdálo, že dostanu dobrou svačinu. Ale jaké štěstí i neštěstí mě potom potká, o tom nezdálo se mi nic. Ale tím vším byl jsem
Taky já vinen sám. Byl-li to rozum, kobyle se dívat za doktora, a co ještě hloupějšího, vydávat se za kněze a prasátka křtít. A nebo jak jsem byl hloupý, že jsem chtěl jako varhaník s kozama se modlit růženec. A nad to, co hloupějšího, aby mi celý beran skočil do huby. Ano, ano, nejsem nic více hoden, než aby mi někdo usekl ohon u samého těla. I stál za tím dubem sedlák a měl v ruce sekiru. Bilť si protičky na obruče. A bác! Vlkovi ohon uletěl. A ten hloupý vlčák ještě potud bez ohnu běhá, jestliže včera nescepeněl.